Tohle je šťovík. Má výborný kyselý listy. Tady se dají zasyrovat jíst. Dají se přidat do jakéhokoliv salátu. Nebo když budete péct chleba, tak do chleba. A to dá takovou pěknou kyselou chuť. A já většinou používám šťovík na dochucení ostatních salátů. Třeba z jitroce, z pampelišky a tak dále.